Městská policie. Tak, jsem tady, jo? Teďka, vás něco bolí v současné chvíli? Pojďte. Tady ono se potřebuje nás spíšný potom. A je to akce bez type. Takže teď jsme zastavili vozidlo. Zeptáme se ještě jednou, nějaký alkohol před jízdou? Ano. Městská policie! Intoxikace kouřem, zavolej záchranku, nemáme čas volat. Proč tady jezdíte takhle, jak jste jezdil, nebo jste tady dělal? Proč? Stůj! Stůj! Hele, záchoda, stůj! On to tady rozmlátil, ty lety. Co měl modrou mikinu nebo bundu? A neseděl tam na lavice předtím? Jste sem poslali hlídku, tak jsem vám chtěl poděkovat, že jste za to rychle uskutečnili a že se to všechno vyřešilo. Dobře. Že jsem vám chtěl poděkovat. To jste hodný. Takový kolegové, aby to věděli. Tak, Já jim to díky vidím. Moc. Jo, díky, mějte se, naschledanou.